Takže dneska je 19. května 2011 a já jsem byla oba na tréninku CrossFit Prostěn. Už od dubna, takže 2 měsíce, ale 3, jezdíme, budu se dostat se mnou do Instagramu. A já se prostě nebo velice zlepšuju. Naučila jsem se nyní, že jsem pozadu, už dokážu na suchu bez ledu of ice skákat 3 skoky, kadet, axel a flip. Na ledě zatím dokážeme flipa kadeta. V komisi své velké úspěch zařeli, to jsem se naučila, když jsme přišli po ledu. A další dvě piruety, které vypadají hezky na ledě. Jenom to, na to musím prostě umět. Taky mám těžké navroušené brusle už 2 týdny. A první tréninky na nich byly opravdu plný horor, protože mi to nešlo. Vředění všechno to bylo úplně jiné, úplně. No takže kněžku. Dneska jsme měli společný trénink s náchodem. Takže tam bylo to asi 5 tréninkových skupin, bylo nás tam docela málo. Každou neděli nás tam bylo víc. A takže jsme trénovali do stromeček, natáčky, bruštíky, šmrky na rozehřátí. Potom na kruhu jsme dělali trojky, na výjezdy samozřejmě, a to bylo tři dny trojky jenom. A pumpování. Dneska jsme dělali na výjimku, že jsme měli jako obličejem a rukama ven z kruhu, což je tam jako zdejmo, když si ty ostatní obejmo. To mi hrozně moc líbilo. A byla se opět hrozně pochválena. A včera, na tréninku individuální, jsem dostala od nový trenérky oblečení, Klaš Vůsovský. Jsem hrozně ráda, protože ten byl úžasný. A tak dostala jsem jeden celotrikot, černý, ta kombinéza, velice pohodlná a akorátně. K tomu troje punčocháče, z toho jedno jsou přes brusle, jsou to speciální Klaš Vůsovský. Perfektní. Jeden pár černých návleků přes brusle, dobrý. A krásný fialový trikot, ale to opravdu úžasné. A jsem moc ráda, že mi to paní trenérka dala, se jim těšila. A teď se chci hodně snažit, prostě. Náš oddíl už to není jako tak oddíl pro zábavu, které jsou prostě není, ale je to už sportovní oddíl. Takže už maminky tomu mají přístup, děti nabádají, ať se hodně snaží, ať doma i cvičí a já samozřejmě taky, ale já to nebudu tak vážně, tak já to vůbec nebudu, ale snažím se s nimi udržet krok, protože si budete pořád dobrá. Moje trenérka si myslí, že už dvojité skoky nezvládnu, protože jsem moc velká, moc stará, ale já jsem se to zvládnu, jak se říká, láska ho je přenáští, jako už se mu říká, víra ho je přenáští, že? No a tím asi dnešní denní ukončím. Jinak další trénink mám ve středu 1. června. Od 5 hodin, tak to nevím, jestli se ozvu, snad jo, uvidíme. No tak já se zatím s vámi loučím a na ve středu, no. Snad si naučím něco nového nebo procvičím něco, protože ve středu byl klubový trénink, tam bude jenom my holky z klubu, už žádný nývorečky, žádný náchod, ani vyberec, prostě nikdo, jenom mě jako klub. A ten si ve středu přijedu o půl hodin dřív, protože mi taky jeho. A pak se tam tu půl hodinu. Sama brusím a trénu, protože mě se trénu jako flip a přežokování, protože prostě všechno. Se vás těším, no. Tak snad ve středu, nebo nějak tak. Ahoj.